Láska k řemeslu, cílevědomost i pracovitost. To jsou vlastnosti, které spojují žáky střední školy a vyšší odborné školy umělecké a řemeslné. Jejíž hlavní sídlo najdete v Praze na Zlíchově. Můžeme nabídnout, že za 3 nebo za 4 roky z dítěte, které bude mít chuť a zájem, uděláme schopného řemeslníka. Zájemcům o řemesla tady nabízí jak 3leté obory s výučním listem a možností nástavby, tak 4leté obory zakončené maturitní zkouškou. Protože jsem předtím chodila na DAMU a měli jsme tam předmět dílny a tam jsem vlastně poprvé nějakým způsobem poznala práci se dřevem a začala mě to bavit. A tak jsem si říkala, že bych to chtěla dál rozvíjet a proto jsem tady. Nabízíme obory truhlář a čalouník, umělecký truhlář, umělecký řezbář a umělecký kovář. To jsou ty 3leté verze. Ve 4letých maturitních oborech máme umělecko-řemeslné zpracování dřeva, práce truhlářské nebo práce řezbářské, umělecko-řemeslné zpracování kovů a potom obor pro techniky nábytkářské výroby. Tady můžete vidět třeba děti, které se učí obor čalouník. Jsme jediná škola v Praze i ve Středočeském kraji, která tento obor vzdělání nabízí. A kromě čalounění dveří, které vidíte, se učí i čalounit sedačky, šít bobíky, různé bytové dekorace a podobně. Já si vybral obor čalouníka z důvodu, že už jsem vyučený truhlářem a chtěl bych dál podnikat a tím, že truhlář dělá nábytek, tak zároveň to může pak rovno i očalounit. Mě hodně baví šít, ale myslím si, že není jednoduchý se v dnešní době šítím uživit. Tak jsem si řekla, že budu dělat nějaký jiný řemeslo a dostala jsem se k čalounění. I přes lákavé nabídky mnoha firem řemeslo mladé Čechy příliš netáhne. Jejich uplatnění je přitom vysoké. Já si myslím, že to uplatnění je vysloveně bezproblémové, protože je čím dál tím méně schopných řemeslníků a spousta podniků požaduje človíčka, který by uměl dělat rukama, který to svoje řemeslo ovládá. A právě z takových studentů se těší na této střední škole umělecké a řemeslné v Praze. O nadějné talenty tady totiž není nouze. Takto se k dílu mají například budoucí umělečtí kováři. Učí se klasiky, klasickou kovařinu vlastně. My vlastně předpokládáme, že ty klasické prvky kovářství, které vlastně jsou obsaženy ve všech bránách, mřížích, tak jsou vlastně klasická kovařina. Můj obor mě baví už od malička. Už od malička jsem vlastně jako malej měl doma kovadlinu, kus nějakého materiálu, železa a ťukal jsem si do něj kladívkem. Zajímá mě vlastně, jak se ten materiál dá všelijak přetvářet a co všechno z něho dá jako vzniknout. Kromě tradičních technik ale škola nabízí také nejmodernější technologie, například právě s CNC obráběcím centrem. Tak teď je centrem. CNC stroj díky tomu vybavení, který má, je daleko rychlejší než klasická výroba. Také v teoretickém vyučování drží škola krok se současnými moderními vzdělávacími technologiemi. V rámci projektu Centra interaktivní výuky se podařilo ve spolupráci s Hospodářskou komorou hlavního města a zřizovatelem vybudovat a vybavit 4 špičková pracoviště pro moderní výuku. Velkou jazykovou učebnu, multimediální učebnu, 3D učebnu a mobilní učebnu pro přírodní vědy.